Šlapo si to dneska ráno po Vršovickým nádraží. A vidím lidi vlaky, saky, paky a i vlaky nákladní. Tady ty mašiny dneska, pane bože, jezdí tak rychle, že člověk neví, jestli má je do nuslí, anebo až do mychle. Na naší Vršovice, na naší Vršovice, na naší Vršovice, na naší Vršovice. Dneska tady na nádraží se svou vilou první ran nemám. Bohužel restaurace nádražní je momentálně zavřená. No nevadí, tak počkám na ní na peronu Vršovice nádraží. V tom vidím, jaký nenávratně ode mě poslední vagón odváží. Do raní mlhy odjíždí, okno má stažený, promiň zakřičí a slzy padají rovnou do kolejí. Na naší Vršovice, na naší Vršovice, Vršovice, na naší Vršovice, Vršovice, na naší Vršovice, Vršovice, na naší Vršovice. Pak na naší vestibulu potkal jsem divnýho pána. Mě, jestli nemám nějaký prachy nebo aspoň cigára. Jak jsem byl z toho zmatený, tak radši utek jsem na autobus. Na zastávku ukrajinská, ale nebyl to ten správnej vůz. Na naší Vršovice, na naší Vršovice, na naší Vršovice, na naší Vršovice. Holky se stejně nezmění, opilci v alejích.